Vítejte v další kapitole. Tentokrát se budeme zabývat pěšci. Jejich pohyb je totiž složitější než pohyb ostatních figur. Pokud je pěšec v základním postavení, tedy pro bílé na druhé řadě, tak pěšec může postoupit o jedno nebo o dvě pole. Jakmile jednou postoupí, tak už vždycky může jít dopředu pouze o jedno pole. Pěšec chodí pouze dopředu a nikdy se nesmí vracet. V této pozici si ukážeme, jak pěšec vyhazuje. Pěšec vyhazuje do vidličky, takže šikmo jedno pole dopředu. Vidíme, že v této pozici by bílý mohl vyhodit černého jezdce nebo černou dámu, ale nesmí vyhodit černého pěšce. Takže pěšec se jinak pohybuje a jinak vyhazuje. Pokud se pěšci povedlo odcestovat z druhé řady až daleko na 8. řadu, tak se může proměnit v další figuru své armády. Takže vidíme, já tady udělám tah, řeknu dáma a postavím si novou dámu. Mohu mít klidně vícero dam. Místo dámy samozřejmě můžu postavit jezdce, věž nebo střelce. Krále ani nového pěšce už postavit nesmím. Ukázali jsme si, jak pěšec vyhazuje. V případě pěšce je ale ještě jedno zvláštní vyhazování. V této pozici je můj pěšec bílý na základní druhé řadě a černý pěšec je na 4. řadě. Dejme tomu, že chci poskočit ze základního postavení o 2 pole, abych se vyhnul vyhazování. Ale pravidla šachu na toto pamatují. Pokud postoupím o 2 pole, tak černý pouze následujícím tahem, pokud chce, mě může tímto způsobem vyhodit. Jedná se o takzvané braní mimochodem. Toto vyhazování platí pouze následující tah a je to kvůli tomu, aby pěšec nemohl beztrestně uniknout vyhození. Vrátíme se ještě krátce k šachové notaci. Na této pozici si přehráme teď několik tahů. Přehráme si tyto tahy. Vidíme D krát E4. D znamená pěšák na sloupci D, X nebo krát znamená bere a E4 je cílové pole. Takže provedeme D krát E4. Za černého teď věž, bere E4. Další tah je B4, víme, že se jedná o pěšce. Další tah je braní mimochodem z hlediska černého A krát B3 EP. EP znamená en passant, mimochodem. Takže provedeme. Poslední tah znamená A8 rovná se D jako dáma. Takže provedeme A8 a postavíme si dámu.